Ačkoliv nemám sílu jako obr, v práci se snažím, abych byl dobrý. Nesnáším devalvace, vím, že když tvrdne práce, tvrdnej koruna ve státní bance. Po tvrdé práci tvrdě se bavím, žiju hlavně z hovadin. Jednou měsíčně obejdu Ostravu a zážitky pak si buz rukávu. Například v elektřesi sedím na večeři, Johnny Travolta vchází do dveří. Když chytne slinu, sedne si k vínu a za hodinu neví, že má rodinu. Pivníci na střelnici se dají politici, opici mají po čepici. Dávno vyřešený problém řeší 4 hodiny, ty lidi snad vůbec nečtou noviny. Ve staré Běle zase utrácejí lové, známý ostravští kovbojové. Tou hlavou botu mají na kandry notu, hraj, a ráno v sobotu pak leští kapotu, cvaj, draj. K Valdemarbaru přijíždí Cadillac, sedí v něm známý zpěvák ze skupiny Drak. Povídá, kam se hrabou švýcarské Alpy, na lyžích mám i jejich skalpy. Happy endem, jak má opereta, končím svou výpravu do velkého světa. Ne na večeřený, ale pobavený, na konci poštovní javený. Vidím okny do minibaru, bluzově pletě modrý futrál na kytaru. Sedí tam Pepa Štrajko a Richard Kroček, no kolem plno mladých koček. To je ten pravý svět, co mě tak fascinuje, to je ten vítr, co do plachet mi duje. Ani síla rotoru, leteckých motorů, netáhne mě tolik nahoru.